Já ti točím, jestli to nevadí. No, zakur si říct. Zakuřím. Co čumíš? Na tebe, jak jsi taká pěkná. Nádherná. Já jsem třeba dítě krásné. Otoč se. A? To Za Naomi, jo, jde. To už vátenky, ale. Hej, ty máš dobrou kameru. No, strašně dobro. No. Super gatě. Eva nemá na gatě. To vlastní výroba, píčo. Si dám takový píčo. Ksich. Je vína. Co je? Píška mě nezadaje. Co chceš? Píška mě nezadaje. Tak jo, tak počkej. Ty tu máš hej, ty jsi poštípaná od kopřiv. Tadyk. A ještě tady nahoře. Kaj? Tude, A ty hrozně tu motosenku? No, dobré, to můžu. Prostřed. A ještě dole, ty dole. Víš trošku? Doprava? Doprava moji. No, trošku víš? Eva umí. Ne, dobré. Ty to neumíš, kurva. Dobře, tak bys to zase mohla poznat a já tam dám zase tebe. Tu budeš... Kurva. To bude úplně film, hej. No, to je film jak ty... My jsme s Martinou a Dezinkou natočili, co? Je? Díle, Je? Pičo, jak bych viděl, jak nosu. Je postarý. Já jsem se potřebovala už před chvíli. Mi stačilo, ne, ale už. Ne, Jo. ne. To je to kouření, Eva. Tak už si. Už jsem měla.